Přeskoč to mobe, vole. Já jdu do Těšiny. Chceš se otočit nebo co? Vidíš, profesionál. Ani čepice jim nespadla, vole. Byla technička. Tak dneska jste specialisti vy, no. Co neviděli by takhle, to je ten krátkost. A vypadá to jak v Čitvaru, co mobe? To je sloně na co chce. Tady 2 sloni dále jedou, no. To je obratný sloně. To pojedeme. To je to.